Tak palbo. Čtyři minus, zůstaň, máš je pravá, 4 minus, touch open. Levá 2A přes horizont hodí, 50, skok vpravo, 60, levá 1 minus přes skok, váže pravá, doleva, váže probrzy pravá, 1 přes skok, doleva, 40 pravá, 4 minus A touch. Váže pravá, 3 přes horizont utáhne, 50, levá, 6A, pravá, 80, pravá 4A, touch přes horizont hodí, 40 levá, 3 minus díry, váže pravá 6 minus, možná kat. 41 díry, utáhne 4 minus, touch přes horizont hodí, 20, pravá 4 balík, váže levá 3 minus, C, doprava 4 za horizont, hodí, utáhne open, 62, levá 4 plus přes horizont, otevře zůstaň, váže pravá 5 přes horizont, open širší, 120, pravá 2 a 3A přes horizont, váže pravá, dolevá 1, váže skok středem, 120. Klidu, jo. Pravá 1, dolevá 4 minus, au, čo vole, jsem říkám klidu, OK. Váže brzda pravá 3 plus přes horizont, dolevá 5 plus přes malý sondbu, 60. Ta 60, levá 7 plus možná kapře. 50. Díry, levá 2, utáhne 4 plus A touch, 20 díry, levá 3, doprava 2 minus cut, váže pravá přeskok, 20 pravá 3 minus A díry, bacha 20, brzda levá 2 přes horizont, utáhne 5, váže pravá, doprava 3 A přes horizont, hodí open full, 154 oči, probrzdi pravá 1 minus přes horizont, hodí 30, pravá 4 A touch kopne, váže pravá přes horizont full, 50, pravá 5 cut rychlá. Probrzdí horizont vlevo, doprava 3 minus možná touch, doleva 3, 3 minus přes malý, 40, levá 3 minus A přes horizont hodí otevře, 30, pravá 4 plus naskok, doleva 3 in cíl, doprava 4 open širší, 60. Na horizont do brzda 30, pravá 8 plus A. 60. Horizont vlevo 20. Pravo, 42, levá 4 plus touch, 40, horizont, pravo, váže levá 3 pouze touch, do horizont, pravá 1 minus open, 80, nadejď pravá 3 plus přeskok full a 2 in, do levá 3 minus a open full, 120, 40, levá 1 minus, 82, probrzdi, levá 2 minus přes malý, zůstaň, váže pravá 4, zůstaň, horizont středem, váže pravá 3, 3 minus, váže horizont, pravá 2 minus C, 40, pravá 1 přes horizont, do levá 3 minus utáhne, do brzda 62 touch, levá 5 minus kat hodí, otevře open, 124 cíl, levá 2 minus touch přes horizont, zůstaň, probrzdi, 80, pravá 8 minus odboč. Pravá 7, utáhne neřeš zůží. 30, levá 7 přes horizont. C utáhne. 5 plus rychlá přes horizont, hodí zůží. 121, levá 5 plus rychlá přes horizont, hodí zůží. 121. Do levá 30, otevře zůží open. Váže horizont, 200. Pravá 1. Nevidím nic. Já taky ne. Vůbec nic nevidím. Já taky ne. Já prostě tak. Levá 6 plus na malý. Doprava 4 in, na horizont hodí. Váže levá 50. Levá 1 na malý. Ty vole, nemáme ještě defekt. Váže pravá 5 minus cut, shooty open. Máme. Dolevá 3. 30, levá 1, doprava 2, touch přes horizont, dolevá 4, cut, kostky open, 60, pravá 2, utáhne 6, balík na asfalt sunku, 30, pravá 2 přes horizont, zůstaň, dolevá 3, touch cíl na horizont, 200, děkuji, máme rozmedlený sklo.
čeho? Teď nám přeletěli kvůli šutr, dneska potu. Aha, neviděl jsem, díky. Děkuju a gratuluju.